Jsem básník. A hele, naděje světový poezie. Co jo? Odešel jsem z domova. No konečně. Hádám, že se to tátovi nelíbí. Kde bydlíš? V internátě. Potkal jsem na cestě holku. Hane si. Dobrá, tak ukáž, kde to máš. Počkej, kdo to byl? Jana. Přinesla mi tyhle fotky. Tohle? Nikdy jsem jí to... Tahle. Nebo tahle. Představ si, že by nám všechny patřili. Co bys tolika ženskýma dělal? Podepisoval se jim do památníků. Velkou tuškou? Přesně tak. Na. Tomu to mám dát takhle? Je to originál, to se cení. Originál? Víte, je to salát. Chci to vydat co nejdřív. Trpělivost není tvoje silná stránka. Můžu si ji půjčit? Máš to tu, řekl bych, úžasný. Bydlíš tu sama? Jak a kdy? Ty. A vadilo by ti to? Ne, vůbec ne. Slib, že se bez výhrad podvolíš všemu, co bude od této chvíle následovat. Přijde na to. Ano? Či ne? Ano. Spíš se tady kouřit? Z vlasů tvých upletu struny, protáhnu je do srpečku luny. A zatímco kolem nás padá sníh a tuhne mráz, budu něhy plný. Takhle nemůžu pracovat. Emmanuel Bon? Dílo je od svého vzniku nezávislé na autorovi. Hovno vláda, hovno demokracie a hovno svoboda. Hovno skvělá hospodářská prosperita národa. Hovno mír a hovno práce. Hovno sranda bez legrace. Hovno krása, hovno umění, hovno peníze bez reformy či sní. Hovno Marx a hovno revoluce. To je totální bonrealismus. Už jdu. Dostanu se do učebnic. Nemám tušku, pojďte prosím se mnou.